Teplé sluneční paprsky babího léta vítali účastníky letošního podzimního pokračování cyklojízdy na kole Vinohrady. Masarykovo náměstí v Uherském Hradišti, odkud symbolické zavírání cyklostezek startovalo, se tak opět zaplnilo cyklisty, kteří si podle svých sil troufli na jednu z tras o délkách 30 až 55 kilometrů. V té podzimní části jsou 4 stezky, je to stezka Blatnického roháče, Rulanského bílého, stezka za Moravu a Dolním po Olšavím. Letos jsme nevyjížděli na stezku Muškátu Moravského kvůli Polešovicím, protože tam jsou hody. Účastníci tak mohli jet třeba do Topolné a na Pajedel, na Velehrad a do Modré, nebo na druhou stranu do Popovic a Vlčnova. Celkově vyjelo z náměstí 613 turistů na kolech a největší zájem byl o nejdelší trasu, která vedla do Blatnice pod Svatým Antonínkem. Tu vedli starosta města Květoslav Tichavský spolu s radním Zlínského kraje Josefem Slovákem. Dneska už jsem skoro nemohl dospat, jak jsem se těšil na tu akci, protože opravdu, že krásné počasí. Tak to babí léto v Hradišti ve spojení s cyklostezkami vinařskými, to je něco úžasného a strašně se těším na dnešní den, jak si tady projedeme a ta účast je obrovská, věřím tomu, že příští rok už se nevlezeme ani na náměstí. Jsem rád, že se udržela tradice otvírání i zavírání vinařských cyklostezek, že jsme se postupně dostali do takového kulturního zahajování jízdy na těchto cyklostezkách, že to není o pití vína, ale že to je opravdu o poznání přírody a je to vinařská cykloturistika. A jak vidíme, počasí nám přeje každým rokem, takže je to velice pěkné a příjemné prožití sobotního dne. Pro cyklisty bylo připraveno mnoho zajímavostí. Kromě ochutnávání vína ve sklepech a obdivování okolní krajiny se mohli podívat do některých památkových objektů nebo muzeí. V Babicích je dokonce čekala zabíjačka. Ti, kteří měli ještě po dojezdu chuť na víno a lidovou kulturu, se mohli na Masarykově náměstí zdržet. Odpoledne je nachystaný program od 15. do 17. hodiny. Letos jsme oslovili muzikanty, tanečníky, zpěváky z Dolního po Olšavi. Bude vystupovat folklorní soubor Mikovian a cymbalová muzika Lintava. A ještě budeme prezentovat, nebo bude se prezentovat projekt Kola pro Afriku. Projekt na kole Vinohrady pořádá Městské informační centrum v Uherském Hradišti od roku 2006, kdy se jeho 0. ročník konal právě na podzim. Od dalšího roku už stále víc cyklistů vyjíždělo na trasy vždy dvakrát ročně.